Poďme ešte k jednej téme, pán Kovanda. Bol to mimoriadny šok pre Španielsko, keď zrazu prestala prúdiť elektrická energia a nastal vlastne blackout, tak ako sa to nazýva v showbiznise alebo v zatiaľ science fiction literatúre, ktoré sa naozaj stalo. Čo bolo príčinou? Stále sa okolo toho chodí ako okolo horúcej kaše. Vy ste jeden z mála, ktorý to pomenoval priamo. Ve Španělsku nastalo zkrátka to, že se příliš solárních zdrojů zapojilo do sítě, když to zjednoduším, a svítilo hodně sluníčko, když to zase zjednoduším. Roli mohla hrát i vyšší produkce z větrných zdrojů, takže najednou došlo vlastně k přetížení celé té soustavy přenosové. No a tady není třeba nějaké vysoké expertízy v oblasti energetiky, ale prostě když máte elektrizační soustavu, která na takový nápor není připravená, tak pak stačí nějaká okolnost drobného rázu, jako třeba se říká ten požár vedení na španělsko-francouzském pomezí a najednou to už je ta poslední kapička, která vede pak k rozpadu celého toho k obrovskému k obrovským ztrátám elektrické energie. Prostě vy ztratíte tu rovnováhu, tu balanci, kterou ta soustava musí vždy vykazovat, protože vy nikdy nemůžete tu elektřinu, která už je vyrobena, někam odvést, někde uskladnit, takže zkrátka pak dochází k tomu, čemu se lidově říká blackout, a něco takového jsme zaznamenali právě v tom minulém týdnu a politici na jednu stranu přispěchali s ujištěním, že ta věc vyšetřuje, že se nemají vylučovat jakékoliv příčiny toho blackoutu, ale zároveň ujišťovali, alespoň tedy ty španělští politici, že rozhodně tou příčinou nejsou obnovitelné zdroje, ale vše ukazuje na to, že to právě jsou. Neříkám, že to je jediný důvod, ale fundamentálně se zdá, že tím problémem jsou právě obnovitelné zdroje, respektive to, že jsou neřiditelné povahy, že zkrátka nad nimi nemáme kontrolu, tak jako máme, řekněme, nad těmi zdroji ředitelnými, pevnými, a že toto je fundamentálně problém toho, co se stalo ve Španělsku a co pak dokonce ovlivnilo i Portugalsko a částečně Francii, a že toto nemusí být poslední takový případ takto rozsáhlého blackoutu, který v podstatě je nejvyšší v moderních evropských dějinách. No, tam sa špekulovalo o všetkom možnom, o neobvyklom astronomickom úkaze, čo už pomaly viedlo až k teóriám o mimozemšťanoch, ale to naozaj nechajme tak. Čo nám toto ale hovorí z hľadiska, a tam už ste expertom, nákladovosti? Ono sa tie obnoviteľné zdroje vždy označovali za lacné, za tie, čo sú perspektívne, najmä z hľadiska nákladov. Teraz, keď si uvedomíme, koľko veľa úložisk tých energií, koľko veľa nových transformátorov, ktoré by také nápor zvládli, a všetkého toho ostatného, čo tá sieť potrebuje. Ako sa teraz ukazuje vlastne nákladovosť a efektivita týchto obnoviteľných zdrojov pod vplyvom takýchto udalostí? Jak to vidíme na tom španělském příkladě, jak si dotačně prosazuje výroba elektřiny ze slunce nebo z větru, ale ta infrastruktura, která vlastně má pak zajišťovat přenos té vyrobené elektřiny, toho proudu, tak je stále do značné míry konstruována na ty pro ty fosilní zdroje elektřiny. To znamená pro ty ředitelné zdroje elektřiny, a není vlastně připravená na ty velké výkyvy, které vlivem právě počasí přináší ta, řekněme, čistá energie. Tudíž pokud státy chtějí tedy dále podporovat elektromobilitu a podporovat čisté energie, no tak musí ještě zvýšit objem dotací a musí prostě nějakým způsobem motivovat jednotlivé ekonomické subjekty k tomu, aby se budovala nejen
nová auta na elektropohon, ale také ta odpovídající infrastruktura, aby se budovaly nejen nové fotovoltaické panely a nové větrné turbíny, ale také, aby byla dostatečně zajištěná bezpečnost takové celé přenosové elektrizační soustavy, která pak vlastně čelí mnohem větším výkyvům a musí se nějak utkat nejen tedy s tím, když je příliš slunečno a příliš větrno, ale také naopak, když se v těch zimních měsících vůbec nefouká, vůbec nesvítí slunce. To znamená, pak musí být zapojovány stejně ty řiditelné zdroje typu plynových, paroplynových, uhelných elektráren, případně jaderné, vodní a tak dále. Ale to pak ekonomicky už přestává dávat smysl, protože vy vlastně musíte mít dvojnásobný počet elektrických výroben, řekněme to takto, tak v létě, jak si uplatňujete když to zjednoduším, ty čisté, protože máte příznivé počasí, no a v zimě uplatňujete ty řiditelné, protože počasí v tu dobu nepřeje. Takže vy vlastně místo jedné elektrárny musíte mít dvě elektrárny, když to vemu z celoročního pohledu. To, co zajišťovala dříve jedna elektrárna nebo jedna výrobna elektřiny, nyní musíte mít dvě. To znamená, musíte mít zálohu. Musíte mít zálohu pro tu čistou energii. No a to samozřejmě se prodražuje, protože ty řiditelné zdroje zálohu nepotřebují a ty neřiditelné zdroje tu zálohu potřebují, protože my zatím neumíme dostatečně efektivně elektřinu skladovat, takže my nejsme v situaci, kdybychom si, to by samozřejmě bylo krásné, v létě vyrobili veškerou elektřinu a tu bychom pak postupně během zimy jaksi spotřebovávali. Ale to právě nejde. Kdyby to šlo, tak ani nedošlo k tomu španělskému blackoutu, protože by se ta přemíra té elektřiny zkrátka někam odvedla do nějakých bateriových úložišť a pak by nedošlo ke zhroucení té sítě. Ale ten samotný blackout je důkazem toho, že my neumíme, technologicky nejsme tak na výši, aby se ta elektřina v dostatečné míře a dostatečně efektivně a finančně únosně skladovala. A to je prostě problém celé té obnovitelné energetiky, protože zase se dotačně podporuje něco, to znamená líjí se peníze, veřejné peníze do výroby, která je sice čistá, ale my zatím nevíme, co si s takto vyrobenou elektřinou prostě počít, pokud nejsou vhodné podmínky. A ty vhodné podmínky nemusí být, jak už jsem říkal, v zimě a nemusí být ani v létě, když prostě najednou se připojí moc zdrojů a moc těchto zdrojů a jejich produkce prostě zahltí tu rozvodnou síť natolik, že ta se pod tímto náporem zhroutí. Takže je to poučení, myslím si, jak pro oblast elektromobility, tak pro oblast tedy těchto obnovitelných zdrojů, že je třeba myslet nejen na tu samotnou výrobu, ale také na tu distribuci takto vyrobené buď tedy elektřiny, nebo na tu infrastrukturu obecně, která pak i umožní to, aby vůbec takováto elektřina mohla být využívána a aby, když se vrátím k elektromobilům, aby ty elektromobily mohly být prostě konkurenceschopné vůči vozům se spalovacími motory. Takže ukazuje se opět selhání, troufám si říct, celoevropské dotační politiky, kde prostě jsme ideologicky zaslepení a razíme nějaké zelené cíle, aniž by tomu ale odpovídalo naše technologické poznání, aniž by prostě vlastně ta společnost na to byla vůbec připravena. Odporúčam vám v tomto ohľade, čo sa týka tej prenosovej siete, pozrieť sa bližšie aj na diskusiu, ktorá vypukla na Slovensku ohľadne prečerpávacích priehrad, pretože to je práve to riešenie možno pre prenosové sústavy, keď sa vlastne energia ukladá vo vode a potom sa môže použiť tým spádom vody opäť, keď je práve potrebná, čo môže viesť k veľkej stabilizácii k celej prenosovej sústavy. To by tu ale nesmeli byť ľudia, ktorí uprednostňujú chov sliepok pred budovaním takýchto elektrární. Ale to je možno dobrá téma na náš ďalší rozhovor. Pán Kovanda, veľmi si vážim, že ste vstúpili do vysielania Bielých online. Budem rád, keď budete opäť našim hosťom. Želám príjemný deň. Děkuji za pozvání, hezký den.